Takže dobrý den, já vás zdravím u dalšího videa ze hry Mafia 2, Joe a dobrodružství. Vrhneme se rovnou do toho, první úkol máme hned tady za rohem na dvoře. Takže se na to podíváme. Minule jsme zabili nějakého svědka, co nás chtěl napráskat, takže jsme ho museli odstranit. A tady už to vidíme. To je první úkol. Který nese název bankrot? Dostaň se do skladiště v Millville a zlikviduj konkurenci, OK, takže to je náš celý hlavní úkol, první úkol. Za tím účelem si tady vezmeme tohle krásné auto, které jsme někde ukradli, pravděpodobně. Pochybuji, že by ho Joe získal nějak legálně, to teda asi těžko. Tak. Teď už tam nějak se tam budeme snažit dostat. Bacha s tím taxíkem, nebo ti ho podřu. Tak, doufám, že to není moc daleko. Že to budeme co být dup. No, vypadá to, že to tady s tím tým. Millville, nebo jak se to tady jmenuje, jo, to tam vlastně bylo napsané, že jo. Taky bych si to mohl zapamatovat. Tady doprava, super GPSka. Jo, to teď v té staré továrně, OK. Máme tam zničit nějaký auta, nebo co si tak pamatuju, budou tam připraveni molotovy, máme toho dost, takže myslím, že by to neměl být problém. Ojojoj, co to tady je? S tím nějakou zradu? Ha, pěkný jump, za to by mohl být, kurde. Nějaké ocenění by za to mohlo být. Jej. Tam ti chlapci asi nejsou se mnou, co, když jsou červení, tak počkat, to se musím přezbrojit. No, že bych to měl nějak moc, to se říct, ale nedá. Zmetku. Ty vole, ty vole. Tak, první body získání. Ty vole, abych se měl schovat. Přece jenom si asi přepnu pistolku, protože to je o něco přesnější. Tak. Už po mě do policajti, ale to v tuto chvíli není nejvyšší problém. Nejdřív se musím vypořádat tady s těma paskřívcama, že? Jo, já si myslím, že tady čisto zatím. A teď máme se tady postarat o tady tyhle káry, takže jo, tady jsou ty molotovy. Tak, co ten poslední? No, to je jedno. Přepneme si na molotovy a teď už to tam jenom šupneme, uvidíme, co to udělá. Jo, mohlo by to začít bouchat. Bych vůbec jako, bych si vůbec nezlobil. Ještě tři auta, OK, ještě dvě auta, dobře. Tak, už máme ještě jedno auto. Ty vole, teď to bouchá v Černobylu. Já dostanu se do bezpečné, ajaj. Tady někde jsou soudruzi. Počkáte, protože to ukazuje takhle zmatečně. A ah, tam je. O, oh, pěkně, čot. Ne. Shit, toto bylo těsný. Počkej, já se musím počkat, až se Joe uzdraví. Už se celkem stalo. Šmejde. To bylo do hlavy, ale ne, že ne. Tak, to by byl jeden. Ty more, pojď. Klidu, Joe, to zvládneš. Teprve v první míse to nesmíš zvorat. Ty vole, dost zas do hlavy, počka si přebiju. Ty vole, to snad ne toto. Ty vole, už jsem se lekl, že to nedám, ale je to v pohodě. Schováme zbraň, aby nikdo neměl problém, i když teďka asi to je úplně jedno, protože tady stejně policajti nejsou. A dostaneme se do bezpečné vzdálenosti. To by mělo být všechno v této misi. Aspoň doufám. Další mise, nevím jaká tam je, to už si mus... Už tak to vyklapní, ty vole, rozbí to normálně, tady tě nikdo neuvidí. Super. Tak, a jedem, přímo dopředu. Dozadu, někam. Jo, jak jsem taky říkal, že mám problémy s tím nahráváním, že Fraps mi krechuje a ten Afterburner
místo toho, aby šetřil výkon počítače, tak žere ještě víc. Tak jsem si ještě teďka našel na netu DX Story. Ajajaj, já teďka zkouším nahrávat tím. Zase mi to, že to je něco plynulejší, ale zase ten kodek je opravdu kravský. To je větší než Fraps, větší než cokoliv, takže to renderování potom bude parádička. Ale tak, zatím to je test, možná najdu ještě něco lepšího, pokud o něčem víte, tak mi určitě dejte vědět. Dokončím si opět esko, super, sice se to tam trošku posral, hodně jsem to tam posral, ale to evidentně nemělo vliv na skóre, takže si dáme pokračovat. A mrkneme se na další misi. Ale jsme hledaní, takže by to chtělo se převléct. Jo, hadry tady máme kousek odsud, super. Tam bych možná trefila i bez toho bodu, ale já se znám, co jsem za řidiče, takže si ho tam radši dám ten bod, tím nic neskazím. Počkat, ale jdu naopak. Ty vole, ten machru už bych tam trefila i bez něho, ale a i s ním mám problém. Dobrý den, pane. Asi tady jenom tak projdu po chodníku, jo, tady zruším budku, tady zruším pána. Hej, policajti, klidněte to, jo. Já jsem nic špatného neudělal. Shit. Taky bych se mohl dívat na cestu celkem, že? Nevadí, policajti už jsou mrtví a zase mě neví. Tak. Třeba toto. Ono je to celkem jedno, no, fešák je to. Za těch 25 korun nebo kolik to je do prdele, to se celkem vyplatí. Tohle auto už nechci. To má prošlé techničák a ještě to má vadnou SPZ-ku, takže si ty ukradneme nějaký jiný. Nějaký pěkný by to chtělo, nějaký bez střechy je ideálně. Nějaký takový tady, ale zřejmě není, a to jsou policajti všude, ojoj. Pane policajt, vypadněte. Prdele, asi cukra z auto, a ten žebrák tady stolkuje. A ještě navíc se měli policejní auto, no to je super. To je nějaká hezká káda pro mě, tady toto je na hovno, to má blbou SPZ-ku, to nechcu. Nic tak, hej. Do prdele, oni mi viděli, já si myslím, že jsou zároveň, tak mě neuvidí. A snad si jim do té doby ztratím. Pojď, jo, super. Super. S tím to nejsem zajedl ti policajti, snad jo. Tam ti mě neviděl, ty jsou za barákem. A stihl jsem to, paráda. Tak, a teď už mi nic nebrání se na další úkol, který je tady. Jo, ještě teďka, jak tady slyším tu hudbu z toho rádia, tak s tím jsem měl minulý problém, že to shit. Že mi to nechtělo YouTube povolit, ale nakonec jsem tam dal přiznaný obsah třetí strany, už to šlo, ale jako to, co ti hajzli rozpoznají, všechno to je víc jak FBI už snad. To by člověk neřekl, co to za databázi, to muselo fakt dělat nějaký hovada, kurva, protože tam jsou snad všechny světové písničky, co existují. A je tady tyto šlágry z nějakých těch 60. 50. let tam jsou, to je jako fakt se nehodí. Takže jsem si to musel trošku stlumit. Doufám, že to už to bude OK, ale víš to do prdele. Nejedu snad tak rychle, aby nemohli ještě rychleji. No, i když tady s tím to asi ne. A nevadí, už jsem tady, to je hlavní. Mí skočil pod taxík, no tak to je tak vždycky, ale to je tak vždycky, ožralej. Postarej se o mrtvol v Martyho taxíku dřív, než ho policie zatkne. Takže odhaduju, že to bude něco s tím, že to auto máme dovést tak bruským a tam musíš rotovat. Uvidíme, jestli můj odhad správný, já myslím, že ano, ne. Tímhle jsme nepřijeli, přijeli jsme tímto. Opět nastoupíme. A jedem. Už nás tam budou holí policajti s tím vůbec... To jako s tím nepochybuju. Bacha strejdo. Já vím, že umím dobře řídit. Řidičák už mám asi měsíc, takže umím hodně dobře řídit. Tak, to je docela kousek, to se divím. Jo, ten Martyho obidy vlastně tady. To bylo i normálně v Mafii. V normálním příběhu.
Jo, taky si myslím, tady není nic vidění. Shit. Jo, to tágo je hned tady. Šipečka na ně ukazuje, super. Co to tam promítá, kurva, nebo já nevím, jak. Jak je to možné, no, tady je hned policajti před baráčkem. Počka, na kého, to je na mě. No ale tam to není ten Tomík v Team Team s těma hvězdičkama, tak to asi nebylo na mě. Hoho, tyva, toto bylo těsný. Toto bylo těsné, velmi těsné, teď taky to bylo těsné, ale ještě... Jo? A tak tady už mě budou určitě honit. Tady těch policajtů, jak na prvomávým provodu za Komanču, tady to nepůjde. Ale oni jsou naštěstí ti jedni za mno, nade mnou, takže ti by nemuseli robit problémy. Jo, vraťte se na stanici, vraťte. Pacha strej, dojedu. Jedu a mám mrtvolu v kufru. Ale mě by zajímalo, proč ten kufr nemá zavřený ten debil, to přece nemůže vědět, že tam nějaký poreček leží. Hm. To je ta logika dnešních her. Sakra. Ty benga jsou fakt všude, to je jako na to si musím dát bacha. Velice moc bacha, tak. Vás protrou, ty vole, kdo tě učil řídit, ty šmejde, to se dělá, že se vyboráš. Ty vole, takovou myšku mi tam udělat, za to by už měl 10 bodů, určitě. Ne, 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 ne. Ale co, tak stejně mě jedno chytno, se divím, že jsem dojel spíš až sem. O, teďka to taky vyšlo. Ale policajti nesjíždí, jo, to jsou ale hajzli. No a zás míška, jak svíň a ty šmejde. Ti s nákladákama jsou agresivní, to jste ještě nezažili. Tak, teď už policajti určitě budou mít problém. To je víc jak jasný. Ty vole. Mhm. Takže teďka to... Je, tady už na mě číhá, jo. Tady to musím trošku šikovněji projet. Zkusíme to... Shit, zkusíme to tady, ať to vůbec nezatáčí. Když tak je budu muset zastřelit ty policajti, to se nedá nic dělat. Musím to ještě tady má. Ty vole, tam nějaká točná na lokomotivě nebo co? Já jim chci trošku zamotat hlavu tím parchantům. A zase, že se mi to podařilo, to byl filuťácký trik, to byla finta, jakou jste ještě neviděli. Tak teď už to moc neposrad a jenom tam zajde do lísu. A ti trotli se ani nezapamatovali, jak vypadám, toto bylo famózní. Tak, opatrně, opatrně. No když to je asi jedno, protože tomu chlapovi v tým kufru je to jedno, jestli tu bude drncat, nebo ne, hej Joe. V klidu. Užít lis. Tak, dostan se do bezpečné zóny, to je kde tentokrát. Jo, tady hned do těch garáží, nebo co to je, paráda, tomu říkám. Dobře vykonaná práce. Ty krabice se mě tady nelíbí, jo, ty vole. Jste určitě odložil nějaký morecigán. Jste to potom odnese, Bčko. Já tady jsem to v životě nepochopil, tady to hodnocení, že nejlepší je Sko, jestli nejhorší Ačko, a nevím, ty vole, asi jo. Protože tady jsem to fakt trošku, no, i když s těmi policajtama jsem se tam dobře poradil, tak nevím, proč tak nízké hodnocení. Tak, Joe teďka chčí je za krk. Ale to vůbec nám nebrání v tom udělat další úkol. Martyho záchrana. Ale... Jo, počkat. Co jsem to... Jo, nic jsem nechtěl říct. Dáme Martyho záchrana, dojedeme tam, uvidíme, jaký bude čas. A nejdřív si musím dát trošku asi kolíb, aby mě ten cukr nabůstoval, abych tady neusnul. Tak, to je ono. Teď už to půjde jako po másle. Tak, Joe, pojedem. Pojedem za dalším úkolem. Tak jsme na tom s prachama. 2200 to není nic moc. A nejhorší na tím je, že tím vykrádání si moc nezískáme. Nejvýdělečnější tady fakt je prodávat ty auta. No, spíš je slisovávat, tak... Přesnější.
Zkrátka, ten plod mě celkem nachytal, teď se tam objevil, až když jsem tam vyjel. No, šel projet, takže no stres. Oh. Tady ta doprava je velice divoká, na to pozor. Zvlášť kamionáci s myškama, že jo, ty hajzle. Tak demoliční derby to ještě není, hochu, to ještě asi žádný neviděl. Mějte. Jo, tady tíhle řidiči jsou v pohodě, ty jezdí ve svým pruhu. Žádný myškoslavy, kurva, teď jsem to trošku... Aha, na střechu, přes střechu, super. Tak to má být. Auto vůbec ani škrábaneček na střeše. Realistic on. No, to furt mě přijde, že se to troška trhá, ale je to o něco teda lepší než ten Afterburn a troufám si říct, než i Fraps, to je trochu lepší. Takže to by mělo být v pohodě. Uvidím, jestli u toho programu zůstanu, zatím vypadá fakt dobře. Protože jako já bych použila fakt Fraps, protože na ně jsem si už zvykla, ta kvalita byla docela dobrá. Ani se to nějak nesekalo, určitě teda mít nějaký afterburner. Ale jak říkám, já jsem tam problém s tím spožděným zvukem, takže jsem se na to nakonec vykašlal a musel jsem se na něco jiného. A Marty je zase v prdeli. To je hrozný, ale my už děláme teďka po druhé misi pro něj. Že? A už to ve mně kvasí. Jo, takže hlavní poselství je opět zachránit Martyho. Dostaň se do podzemky. Ty vole, já nemám žádný zbraně, ale... To bude možná problém. No, uděláme to takticky. Jeď ke stanici metra v Kingsnu. To by tady mělo být kousek někde. To si celkem pamatuju, tuto misi. Ale hlavně si pamatuju, že jsem tam docela hodněkrát skapal. A právě protože jsem neměl žádný zbraně, jenom tady ty žebrácký pistolky. Takže možná se ještě máme na co těšit. A jo, ta podzemka je hned tady, jak je ta židovská socha, tak někde tam, jo. Napravo boku už je vidět. Krásná podzemní dráha. Pražské metro. Pražské metro Vampire Bay. Vědí do stanice metra, super. O tom jsem vždycky snil, tak rozrazí dveře. A tam jsou nějací žebráčci. Nic? Tam je. Já jsem ho viděl, já jsem tě viděl, chlapi. Haha, ty vole, jak se to flákl. Ne. Šulíni. Ty vole, já se nesu schopné trefit, to je strašné, já jsem si ty arsikoly měl dát víc. Tak, první by byl. Ty vole, přebí, dělej. Tenhle má brokolíčku, takže... Headshot. Další headshot, paráda, tak jsem si to nějak představoval. Přebijeme. Thompson máme, ještě tam aj nějakých pár nábojů máme. Pár munice, ty jsi mě tady překvapil za tímto. Ty vole, někam cestuješ. Šmejde, ještě někdo? Kde je ten šupák? Jo, tady je ten strup. To jsem já, Joe. Aha, my ho vlastně máme otáhnout, no tak to je super. No musíme táhnout a ti hajzdy teďka ještě po nás půjdou, takže... To je něco na ten způsob, jak je v Call of Duty 4. Tam se v Černobylu, jak tam máte táhnout toho machírka McMillana, toho debíla. Sakra, už tam jsou. Pustca. Soudruh. Ty vole. Tak to bylo extrémní. To je něco na ten způsob, že chvilku střílíte, chvilku táhnete Martyho. Jo, headshot, dobrý, toto se mi celkem povedlo. Chtělo by to nějakých samopálek, borci. Ale tady evidentně má jenom pistolky. Tak, teď už ho zase táhnem. Mě by teda zajímalo, co dělá, že nasrá tady ty černý všechny, to jako... To asi si jim jenom neprodlo ksich, to musí udělat ještě něco jiného. Ty vole, on to tady táhne, kdyby to měl byl nějaký pytel sraček. To jako určitě mu to pomáhá. Se vypadá, kdyby už dávno skapal, ale tak snad ještě žije.
Tak, je tady ještě někdo? Jo, samozřejmě. Ty jo, dohoď ho. Tak, už tady je jeden šupák. Hajzel. A, ty žebráčku, headshot. Snape, kde seš? Já jsem si ještě, že jsi říkal Snape. Mě neoblafneš. Ne. Shit. Tak, další headshot. Tak, schováme zbraň. Tak a opět potáhneme tady toho strupa ven z východu. Doufám, že už tam nikdo nebude. Když mám takovej neblahý pocit, že jo, protože si to pamatuju. Možná si to pamatuju špatně, já nevím. Moje paměť poslední dobou velmi neslouží. A jo, tady by ještě mohly být takový temný zákoutí. Tak tomu přímo vybízí. Hej, ale jako mohl být trochu kopno do vrtule, ty vole. Já nechápu, proč ho nevezme. Třeba do náruče, nebo tak. To já si myslím, že jako je Martyho záda by mu poděkovali za toto. A možná jeho prdel, protože tam kdysi být zedřená jak omítka tady z toho. Tak, kuk. Jo, tady už nikdo není, opět mě paměť zklamala, tady roste tráva na schodech, to by měli vytrhat městské služby. Ale já se tak dívám doprava do rohu a čas nám docela kvapí. Ty vole, to je neuvěřitelně pomalý. To je ještě horší jak český dráhy, ty vole, to už je co říct. Tady s tím tady může konkurovat jenom Česká pošta, nikdo jiný. Ale Joe, ty jsi dělal na poště, jo, dobrý, aspoň že tam ty vole, jak je, on jaký si skapal, ne? A jo, my ho ještě máme odvíst tomu malíři, a.k.a. doktorovi, El Grecovi. A ještě nás hledá policie, což je velice super, to jsem si vždycky přál. Mě při tak důležitém úkolu hledala policie, která je hned přede mnou. To mě ti hajzli určitě stopnou za rychlost. Já se nedám. No teď už si pamatuju úplně všechno, ty vole, a i číslo mé kreditky. To je v prdeli, no to tam, jestli tam dojedu, tak to si zaslouží metal teda. Si zaslouží metal, zlatý, stříbrný, jakýkoliv. Oj, shit, málem bych to tady přehlédl, ale že na poslední chvíli jsem si to zmerčil. To jsou šílenci, ty vole. To vám dal řidičák, žebráci. Všichni mi budete srat dobu postřelím vás všechny. No, do protisměru si jeďte, debilí. Mohli by to rozsolit do něčeho, to by mě vůbec nevadilo teda. Ty vole, už mi to sere. Chce si mě vzít nějaký fakt rychlejší auto, protože tady s tím žebrákem asi neujedu. Ty vole, jo, už je to kousek, kusíček. Ne! Hajzli, to si budete platit tady to, tady likvid do veřejného osvětlení, to snad ne toto. Ty vole, no teďka budu muset nějak vystoupit, ale to já fakt nevím jak. Ty vole. Já vás tady všichni zabiju. Kde jste ještě, parchanti, kde jste? Tak, ještě tady byl někde jeden minimálně. S brkolíčkou na mě šel chlapec. Se novým stílo. Tak, poslední mise, dokončit misi. Super, pokračovat. Já si ještě trošku loknu, abych měl sílu dojít domů. Tam to ukončíme a ukončíme tento díl. Mňam, mňam. Sakra, už jsem mířil další fízloslávci, to není dobrý. Shit. No to bude napěněný jak hajz, za to mě vybuchne v prackách. Já už nemám vůbec munici. Ty vole, oni se tady slítají jak supí, no tak to ne teda. Ty vole, no toto bude zajímavé, jak se dostanu dom. Toto bude zajímavé, jak venezuelská telenovela, pokud mi ti hajzl nezastřelí, jo teda. Ty vole, toto bude zapínavý. Toto bude napínavější než televizní noviny na Nově. A další, toto nechci, dáme si Joe v byt. No, jestli se tam dostanu, tak to bude fakt něco, to bude zázrak. Že tady ta šunka už vypovídá docela poslušnost. Už tady zaznamě číhá, jo, taktický, ti macaráti, macaráti.
Políbte mi maceráta. Macerátu jsem se zase naučil slovo, co ty vole. Pokud víte, co je macerát, tak to nezapomeňte napsat do komentů, jako. To celé by mě to zajímalo, jestli to někdo ví. Zní to exoticky, co? Jo, jo. Jo, a vůbec to není dvojsmyslný, prostě macerát je macerát. Tak, ježiši, zprava zase další policajti, to jsou respawny jak v Call of Duty, fakt. Tam jako taky už několikrát se mi stalo, že mi tam hodili borce přímo za prdel. Ty vole. Jak je teďka mám střást? Já už nemám žádnou municu, ale to není dobrý, vůbec to není dobrý. No, tak mě zabili do prdele. No nic. Zase hodí k tomu, no, samozřejmě to nás hodí sem, takže cestu nebo další misi si už necháme na příště, musíme se převlézt, musíme všechno udělat. Já se pro tentokrát s vámi loučím, děkuji vám za pozornost a u dalšího videa se těším, na shledanou.